Ahoj, já jsem Fajli. Tady mám Entropic, tady mám Pumu. Super. Spolupráce s Pumou nám toho podle mě hodně přinese, nejen vlastně v tom oblečení, a jsem za to rád, protože ve světě už je tohle docela běžná praxe, že velké sportovní značky třeba se do toho zapojí, tak jsem rád, že i v Česku už se začínáme chytat v tomhle smyslu. Za spolupráci s Pumou jsem hodně rád, jelikož na české scéně to je unikát a jsem zvědavý, co všechno to přinese. Atačan je za mě super, protože má velmi šikovný štáb, který se o nás stará, a to, že jsem v hlavní roli, je super, protože je extra fame a uvidíme, jak to dopadne celé. Za mě spolupráce Pumy a týmu Entropic je kladná věc, protože můžeme nosit konfy věci při hraní a Entropic dokazuje zase, že je na Československu číslo jedna. Takže... Takže Entropicovika s tím značkou jako Slávě si myslím, že dává úplný smysl, protože tak jak je Slávě špička vlastně tady u nás ve fotbale, tak my jsme špička ve sportu.